Město Zlín vyšlo vstříc podnikatelům v průmyslové zóně Rybníky a bezúplatně převedlo páteřní komunikace do svého vlastnictví. Bude se tak muset nově starat o údržbu právě těchto silnic. Je to významné gesto, které jsme učinili vůči této rozvojové zóně a hlavně vůči zaměstnavatelům, kteří tam na těch Rybníkách jsou. Nechceme je nechat na holičkách ve starosti o tuto asi největší průmyslovou zónu, kterou na území katastrálním území Zlín máme. A budeme se jim snažit nějakým způsobem pomáhat v rozvoji této do jisté míry zanedbané oblasti. Průmyslová zóna Rybníky má totiž podle vedení zlínského magistrátu velký potenciál rozvoje a tím pádem také vytváření nových pracovních míst. Oproti známějšímu areálu bývalých továren Svit na levém břehu řeky Dřevnice jsou totiž pravobřežní Rybníky méně rozparcelované a tím pádem také jednodušeji upravitelné pro nové podnikatele. Ještě do nedávna ta situace byla taková, že se ti podnikatelé tam vlastnili ty stavby, nicméně tam nebyl zajištěný přístup, to znamená, že v podstatě například nedostávali úvěry od bank na rekonstrukci těchto budov. To znamená, teprve v momentě, kdy ty komunikace jsou vlastnictví statutárního města Zlína a mají pozici veřejných komunikací, tak se vlastně umožňuje rozvoj celé té oblasti. Město Zlín také pojmenovalo ulice v této průmyslové zóně, a to Rybníky 1 až Rybníky 9, a zmenší tím snad podnikatelům časté problémy s doručováním zásilek a celou průmyslovou zónu tak ještě o něco více zpřehlední.